Dámy a pánové, naším dalším hostem je Míša Landová. Paní Míša Landová, dneska známá především svým pečením a zejména pak tady těch... Ty jsem vám přinesla na ochutnávku. Makronek, nebo jak se tomu říká? Makronky, ano. Já to nemám rád. Já si totiž myslím, že jste dosud ještě neochutnal tu správnou a dobrou makronku. Ne, to máte, to máte pravdu. Mně to něčím leze Kde na nervy. Kde jste třeba ochutnával, mi řekněte? Nikde, mně to leze na nervy. Vizuálně. Já si jako, říkám, barevný, co je to? Nebo? No, je to takový hebký, pastelový celý. Jako, na co si hrajeme jako tady? Takže neochutnáte? No, udělám to pro vás, ale... Takže tady makronky. Podívejte, pokud... abyste věděli, co to Opatrně. Je. Opatrně. Co je? No, to křehký. Tam jich je, hele. A pro případ, že by teda makronky nechutnaly, tak jo, ještě že bych si upek. Jedna z mých kuchařek, přesně tak. Děkuju moc. S Ivankou doma. Konečně pečení. Tak to si napečeme, no jo. Koláč a kvůli koláči, co je potřeba všechno. To je strašný. 3 bílky, 4 žloutky, už jsem grogy. 50 gramů kaká, 100 gramů... 2 lžičky, teďko to vážení jako... Vážení jo, ale zase na druhou stranu, moje recepty jsou tak osvědčený, že podle nich upeče opravdu každej. Ne, vy. Tak vy jste slavná a zejména ty makronky, že jo? Tak nejen makronky. Ne, ale to jsou vaše hvězdy jako produkty, ne? Tak, spíš to, že učím jakoby lidi naučit se péct. To je spíš, ne, že bych je vyráběla, ale myslím si, že jsem proslavená díky tím, že učím Dějte, lidi... Já mám takový problém, já jsem si koupil ten hned, co umí všechno. A pomalej hrnec? Ne, takový ten hrnec, máte tam video, ahoj Honzo, všechno to jako, co budeme vařit. A stojí to pár tisíc, je to docela drahý, ale já jsem ho nekoupil jenom pro sebe, nejsem skoro, já jsem hlavně chtěl ho seznámit s Ivankou. A řekl jsem jí, že mám něco, co jí udělá velkou radost, že je tam taková televizka taky. Tam hrajou ty recepty, že jo. Ale že toto. A ona už jako odpovědu řekla, že to je hnusný, ať to dám někam stranou. A máme ho stranou vedle rýžovaru, ten je tam taky. Ten jsem koupil předtím. Rýžovar a ona je na to alergická. A já jsem tam podle, tam je napsáno, napiš, co máš v lednici a já ti řeknu, co uvaříme. To byla jedna z věcí, proč jsem se koupil. Protože jsem si říkal, to jsem zvědavej. A já jsem kvůli tomu idiotovi černýmu, drahýmu, koupil žebro. Já nikdy žebro neměl. Koupil jsem v obchodě žebro, abych mu mohl napsat, že mám žebro. A on řekl, co máš, já jsem sám mám žebro a mám rýži. A on napsal, jejda, tak to si nevím rady. Tak za ty prachy. A on umí péct, vařit, všecko. Já asi vím, o jakém přístroji mluvíte. No, a já na to viděl reklamy, to mě úplně fascinovalo. Tam malí děti v tom vařili, vepřo knedlo zelo. A já jsem si říkal, to bude pro Ivanku úleva, že to tam naháže a to s ním a to. No, no, to. Takže představa, že bych odvažoval tohle, to už jenom sehnat tu váhu. Bezlepkové, no to tak teď. To je pravda, hrnkový recepty to nejsou. Hrnkový, no. A druhá věc, je to pečení, je citlivý na jakou teplotu, jak dlouho. Ano. No a teďko, jak to mám poznat, že to je? No tak záleží, co pečete. Když třeba pečeme bábovku, tak ověřujeme špejlí. Bábovku je dělala jednou Ivanka. To máme celoživotní vzpomínku. A ona říkala, vstávej, vytvořila jsem domov. No. No jo. A víte, co se nám stalo? Ona, ta děvka, nešla z té formy ven? Špatná forma. Byla málo namazaná. Ne, ne, blbý formy. Ale my, já jsem řekl, to si vezmu na starost já. A já to z toho vymlátil, ale jedli jsme to lžící potom.
A čím to je, že bábovka nejde vyndat? No tak většinou je, že je špatně vymazaná forma. Obvykle se vymaže třeba máslem nebo nějakým tukem. No to je možný, že Ivanka nevěděla. Pak se vysype ještě třeba moukou nebo strouhankou. To je možný, že to nevěděla. No, byla nádherná, my jsme si k tomu pustili ještě hudbu a tak. A jsme ji nemohli z toho, vůbec jsem to rozflákal. No, tak jestli byla dobrá, tak jedno, že nebyla. No, my to spíš jedli jako takový, jako takovou kaši, jako. Takže byla nedopečená. Ne, ona byla dopečená, ona byla výborná, všechno, ale ta kresba, to se ztratilo v tom bordelu, protože já musel rozmlátit tu formu, abych ji vyprostil. Já to vzal jako záchranářskou akci, v podstatě. Ale tohleto pečení, to stejně závisí na znalosti toho kuchaře, že jo? Cukráře, pečení. No ale jako pečení, kdo, jestli pečete cukrový, nebo já teda ne, já mám kdo co pípá. A dělá barevný signály. Žlutá, červená, to je medium, well done. A já vím třetí pípnutí, že jdu jíst. Ale tady u toho cukroví, to je ještě horší, že jo? Protože když se to jako, to je tak jako, to není jako maso, to není odolný. No maso to není, to je pravda. No, a není to odolný. Teda vy se na to tváříte. Ne, jakože když to člověk přežene. No já se tvářím. Počkejte, máte tu levanduly, ty prej jsou nejdražší. Levanduly nemám, protože nemám ráda květinový vůně. Protože to je jako, když kousnete do majdla. A to byste... Já jsem se ptal tady místních makronkářů, ty řekli, levandule, ta je nejdražší a ne, nejlepší. Ne. Mám tam jednu speciální příchuť pro vás. Kterou? Krupicová kaše. Ale za mě, jestli můžu doporučit, slaný karamel. Slaný karamel. Ono je to trošku jako laskonka, ne? Ano, já to vždycky porovnávám jako s českou laskonkou. Tomu mám zelej vztah k laskonce. Hmm, no. Laskonku laskavě mohu. Laskonku můžete, pak je tady kávová, do laskonek se taky dával kávový krém. Dáte si? Já si ráda dám. To je moje tohle, ne? Máte ještě druhou krabičku tady? Máte druhou krabičku? Ne, jenom tuhle jednu tak jako, ne, tak nenabízejte si z ního. Přijde dáte si? Tak když vidím, jak nad tím ohrnujete nos doslova. Ale já ho neohrnu, já to tak procházím s váma. Já k tomu mám respekt, úctu, je to vaše velká dovednost. O tom není pochyb, jste velký profesionál, ale nejí všichni všechno. To je pravda, to souhlasím. A já jsem osobitej v tom stravování. A jak to je to s alergenama? Makronka je přirozeně bezlepková, protože neobsahuje klasickou mouku. Uhum. Ale pozor, v některých náplních mouka je, jako je třeba to mango s marakujou. No a to byste mi rvala. Tak ale vy nejste celiak. Nebo jste? Že nejsem celej. Jo, celiak. Nemáte bezlepkovou dietu. Ne, nemám. A to je hrozný oslovení. Vy jste celiak, no. To je jako, a jste vůbec celiak? No tak a tohle to je to s tím karamelem slaným. To je ale slaný karamel. Jo, to je divný, když je cukrový slaný, no, ne? Tak zase by vám to mohlo přiblížit k tomu masu. Ne, ale proč je cukrový slaný? Protože ta slanost... To je jako slaný cukr. To divný, ne? Není to divný, je to dobrý, ochutnejte. Jste malinko násilná. A tohle je s tou čokoládou? To je káva. To je káva. To je káva. Ne, tak to si dám. Konečně. Nevydržel. Šel pryč, to je celiak. Bavte lidi zatím. Můžete nějaký historky z vaření, nebo tak? To bychom ale... moc nepobavili. To je vynikající tohle. To vůbec nenabízíme tady. To vemte Ivance. Ta to určitě ocení. Ona už dostane redukovanou verzi. Ale je to výtečný. Jo. Až skoro žasnu, že jste to dělala vy. Překvapivě. Ne, to je ohromný. A přitom, já jsem koukal, vy jste studovala nějakou obchodní školu nebo co? No, tak já mám vystudovanou ekonomickou školu, pak ještě obor finance bankovnictví. I jsem se vlastně
Jak dlouho? 20, 25 let pomalu? Ne, to zase nedělala ne. Prachy. Pardon, já jsem plný makronky. Ale výtečná byla. Je to delikatesa. My tady myslíme na jídlo. To je dobře. Takže jak dlouho jste dělala peníze? Peníze, tak já jsem nedělala vyloženě peníze, ale pracovala jsem, já nevím, třeba v logistice, v obchodním oddělení. Jo, no, je to teďkom... Takže to bychom byli kolegové. No, tak vidíte. Já to dělal 5 let. Pečení, tak já nevím, 10-15 let, ale z velké části to byl koníček a vyloženě jako profesionál se tomu věnuju teď posledních 5 let. A to vlastně se zvrtlo tím pořadem, ne? Ne, to já už jsem měla předtím docela dobře našlápnuto. Jo. Já jsem vlastně před 10 lety začala psát blog o pečení. Aha. A tak se to začalo postupně. A to jste si dělala jako hobby? To bylo jenom jako hobby. To bylo jako v rámci hobby. Práce? Začala jsem péct, začala jsem zkoušet recepty, začala jsem chodit vlastně na první kurzy, vzdělávat se. A vlastně teprve před těma 5 lety jsem zvažovala, jestli teda si otevřít nějakou svou cukrárnu, zakázkovou výrobu, anebo jít spíš cestou toho lektorství. Takže jsem naštěstí zvolila z mýho pohledu tu cestu toho lektorství, takže já se dneska živím tím, že vedu kurzy pečení pro amatéry. Vlastně já jsem taky amatér, já nemám vlastně vzdělání v oblasti cukrárny. No tak to jsme dva. Tak, jako vy nejste herec, tak já nejsem. Já nejsem herec a tak. Dělám tady tohle a vy taky ne to a pečete to. A... Vole, celý jak. Je mu líp, ale vypadá daleko líp. Dobrý? Co mu nabídli? Chcete to? Já to nemám rád. Nemáte to rád? No. Jemu se udělalo špatně z toho? Tak je pravda, že jsem zvažovala, že vám spíš upeču koláč nebo buchtu. Ale ne, jsem ne, říkala, tak ale ty makronky prostě ke mně patří a nepřijít s makronkama. Ne, to máte pravdu, patří k vám, je to váš hvězdný výrobek a já jsem to všatně zmínil, že bohužel tady budu mít makronky asi. A tam několik mých kolegů vykřiklo, jak mají rádi makronky. No. Ale mluvili o té levandulové, což je jediná, kterou se nepřineslo. Tak příště. A to sníh. Je vidět, že vám chutnají teda, ale... No já teď, když vím, co se všechno musí dělat, tak chutnají líp. No ale... Tak já vám nabídnu, prosím. Konečně. Nechte kolovat. Vidím. No kolovat. Marakuje. Mango marakuje. To je francouzský, ne? To si všichni myslí. Francie jakoby hodně proslavila, ale původem je italská makronka. Italský, jo. Ale ve Francii se s nima setkáme nejvíc a vlastně i ta místní cukrář. Taky prezident se jmenuje Macron, no to jako... Já si to podle toho pamatuju, že jo. Že bych si dal fialky, no tak, no tak. No ale tak ta televize vás taky proslavila, že jo? Tak trošku to tak jako přiživila. No. Já už jsem jako naštěstí předtím měla tu kariéru, když to tak řeknu, trošku rozjetou. Takže na kurzy mi lidi chodili, měla jsem vlastně už za sebou vydanou první knížku, ale samozřejmě ta televize tomu dodala ještě trošku potom zase na intenzitě. Vy jste si první vydávala sama, že jo? Obě dvě, mám dvě a obě dvě jsem si vydávala sama, no. Jste taková sveřepá, ne? I si ji exkluzivně sama prodávám. I si ji sama prodáváte. Mm. A to mně se to líbí, jako na vás. Děkuji. Že jste taková svéřepa. Svéřepí šakaly mě napadají. Já nevím, jestli jsem správně slyšela. Skutečně. Svéřepa. Jo, svéřepa. Jo, tak já jsem slyšela. Ale tady... Právě ujišťovala. Ne, ne. Ale tady koukám třeba vanilkové rohlíčky. A to je náš rodinný recept, třeba tohleto. Jo, to nejde, to já musím mít po mý mamince. Po jiný mamince by mě to nechutnalo. No, to já věřím, já mám taky nejradši ty naše. No, to mám. A to jsem pomáhal jako malej s tím, to bylo hrozný. To bylo hrozný. No, utrpení. No, my jsme to dělali s bráchou, on to vyndával z trouby a já to měl obalovat ve vanilce. To bylo horké. Ale
maminka říkala, že když nějaký se mi zlomí, takže ho můžu sníst. No takže mi vyndali ten plech. No a brácha se pak podíval, tam byly tři, pak zbytek... se mi rozlámal, no. Já jsem se chtěl opýtat, chcete ještě nějaké makro? Já se vám jenom chtěl říct, já jsem z vás nespustil oči. A říkal jsem si, ten je velký, ten si vezme hodně. No ale jste hodný, trošku jste to rozbordelili, no hlavně, když to zůstalo. Ale sledujete, největší zájem byl o to mango s marakujou. A to už teď neochutnáte. Jo, jedna. Jedna tam je. Jednu vám tam nechal. Radši se žeru, ne? No lepší, než to nechat cizímu. Jo, to je takový kyseloučký, jako. No, já. To je takový kroutivý, jo. To asi zdravoučký, ne? Je na to nějaký rozbor? Když se umře, když se toho jí hodně? Tak čeho by se mělo jít s mírou i slabýho? No nejít. Nejlepší je nejíst. Jo. Všechno škodí zdraví. Velká škoda ne, nejíst. No byla, no. To radši padnu dřív, ale s úsměvem. Míša Landová! Vy nemáte, Míšo, já vám ještě... Jste mi ani nenabít vodu, no. No, protože... Ne, děkuju. Já jsem vám ji asi nabít, ale zapomněl jsem ji nalejt. Že bych vám ji nenabít, to bych si nedovolil. Ale nalejt zapomenu občas.